jsem si koupil nový auto a teď mám 24 hodin na to balit na tohle auto holku. Pardon. Jenom to asi ne. Ale čau, přišel jsme, že jsi fakt opak krásná, tak jsem si chtěl zeptat, jestli bys mi nedala Instagram na sebe. Dala? Zrovna teďka jsem se dozvěděl, že jako ona mě podvedla moje holka. Já jsem si chtěl zeptat, jestli bys jako se mnou nedala fotku, aby jako taky žárla, chápeš? Prosím, pojď, dám jen selfiečko. Myslíš, že jsi dala s toho před mým autem? No. Kam jdeš teďka vůbec? Práce. Kde pracuješ? Tak jo, hele, dám tu fotku. Počkej, já takhle obejmu, jo, aby to... Tak jo, díky moc. Jinak toto auto jako, co na něj říkáš jako? Jo, jasně. Chceš slyšet, jak to nechto si? Nevím. Já to jenom nastartuju, jo? Okay. Já se nechceš hodit do té Olympé, co? No, tak jo, se napíšem, tak čau. Kuba, prosím, předně tím autem, já už to fakt nechvádnu, mě prostě nikdo nechce. Už jsi viděl to video, to 10 ratek zbalit holku? Co? Ukaž mi to, kam. Pojď za mnou. Teďka se konečně dozvím, jak zbalit holku. To nemáme takový jako. Kolikrát jste se snažili udělat dojem na dívku, která se vám líbila, ale tak nějak to úplně nevyšlo. To je přesně moje situace, kámo. 10. místo. Váš vzhled. Kámo, jo, okay, dobrý, to ne. Dívky mají rády muže, kteří jsou čistí. Kámo, musí být čistí. Hezky voní a dobře vypadají. Kámo, čistí, no jasný. Já mám nápad. Test. Tohle se dá čistím. O můj bože, konečně jsme čistí. Stinky. Ale mě to doteď nějak moc našlo. Víš, to je tvoje challenge, ale já se zkusím přidat. Pojď, to jsi čistý, já tě věřím, to zvládneš. Myslíš, že bych mohl dostat tvůj Instagram? A co to potřebuješ? Rád bych tě pozval někdy na kafe, na jídlo. No tak, kvůli tobě jsem byl zrovna dneska ve sprše. To se tak často neví. Ne, že mi tam dáš nějakou tvoji kamarádku. Ale já skýkám. Dobře, děkuji moc krát, měj se. Bylo by to úplná škoda, kdybych nepřišel, jsi strašně pěkný. Myslíš, že mě dáš Instagram? Jo, můžeš ti dát Instagram. Já tady studuju. Střední? Vysoko. Fuuu. Vypadáš mladší teda. Já vím, ale, no, to je takovou prosbu. No. Mám něco s autem, myslíš, že mě s tím pomůžeš? Docela spěchám, tak jestli ti to nevadí, že... Jasně, chápu, tak třeba příště. Dobře, děkuji moc krát, měj se krásně. Taky, ahoj. Tyhle, co se to stalo? Já jsem myslel, že jako jsem lepší než pokec. A ještě i s tou radou. Čistej. Ale prostě... Nic? Jak to? Jako zbalení počítáme to, že s náma rovnou půjde na rande a nastoupí do auta. Jo, jinak v tomhle videu se snažím dělat srandu z těch balících rad, které jsou všude na internetu, protože často jsou fakt hloupí. Co tam je další rada? To už bude fungovat. 9. místo. Úsměv. Úsměv, kámo, to je jasný, jak tě to nemohlo napadnout? Také se věčně mračíte, nebo jste zamyšlení? Jo, to jsem úplně, já jsem pořád naštvaný. Tak nečekejte, že na ženu zapůsobíte, snažte se spíše usmívat. Kámo, já už jsem slyšel dost, jdeme se usmívat, kámo, celou dobu se budu usmívat, takhle. Pokec. Aha. Natrénuji si to u zrcátek. Jdeme radši na to. Bude fungovat. Čau. Ale přišel jsem, že jste fakt hezký, tak jsem se chtěl zeptat, jestli jsme na Instagram na sebe. Mě teďka umřel děda právě, jsem po něm zjel teďka auto nový, tak úplně jsem z toho happy, chápeš. Chci to vidět třeba jako na takhle? Si ani nepotřebujem. Jaký máte ty Instagramy? Já jsem zadaná, tak tady budeš teď kamarádka. Hupí. Díky moc, jo. Nechci toho fakt vidět, já jsem z toho úplně. Já jsem z toho úplně bez sebe, hej, fakt. Tak jo, tak čau. Co máme tady další radu. To už fakt musí, kámo, fungovat. 8. místo. Dokážete se postarat. Co to znamená? Že hledají takového muže, který se dokáže postarat o její děti. Jak mě to nemohlo napadnout? A co když nemá děti? No, tak je musíš udělat. Začněte třeba tím, že určíte, co budete dělat na schůzce, kam půjdete a tak dále. To zní dobře. Jdeme na to. Chtěl byste třeba někdy někam na kafe? Někdy myšleno. Třeba zítra okolo 6. mám. No, to nemáme čas. Já třeba teďka týden tady nebudu vůbec. Tak dneska. Dneska už taky nestíhám. Ale no tak. Co já jsem vás viděl a hnedka jsem měl naplánovanou svatbu. Přesně vím datum. 6. květen, 2 děti, 3 děti, velký dům. Všechny. Ano, jasně. Víte, jak je těžký to uživit? Abych se vás postaral. Pamatujte si mě. No to nefunguje. Moc se mi líbila, tak jsem si chtěl zeptat, jestli bys mi dala Instagram na sebe. Jo, no, mám přítele. To se asi nelíbilo. No, okej, to nevadí, tak jo, čau. Ten přítele. Jdeme se podívat radši na další. 7. místo. Nedostupnost. To by mohlo fungovat. To bych teda neřekl. Jestli si myslíte, že rádi loví jenom kluci, tak jste na omylu. No jasný. Ať si zaloví, že? Já jsem si vždycky myslel, že jenom kluci, to jsem měl o tom dravlčku. Prostě si mi líbíš, tak jsem si chtěl zeptat, jestli mi dáš Instagram. No. Co? Teďka. Hele, a máš někdy čas teďka? Asi jo. Tak třeba teďka? Teď já odjíždím pryč, bavit se. Tak po pondělí no, někdy. To já zase odjíždím taky pryč. Jdu na dovolenou. Ne, ale jdu teď svým autem, hele, vidíš, jo? To bude sranda. Potom, ten další týden to by šlo, ne? Asi jo. Jo, ale já potom taky. Mám soustředění jógy, jakoby. A to bys možná mohla se mnou, to by tě možná bavilo. Když to asi taky nepůjde, no, tak jako... Musíme jít. Někde čas. Tak čau. Jdeme dál, jo. 6. místo.
Rozesmějte jí. Kámo, já vím, jak rozesmál všechny holky, které tady budou. Ženy se rády smějí. Puste tedy ven své... Kostým banánu. Tohle Tomáš 100% rozesměje každou holku. Za to říkáš, hala. Můžu si vzít ty brýle, já nechci, aby někdokoliv poznal. Co jsou tvoje pocity, jako tady z tohohle outfitu? Já se chci asi zabít. Dala byste mi Instagram, kdybychom zašli na kafe. Nějaký prank. Vlastně jo. Myslím. Dneska Instagram zlečne, pak ji pozvat na kafe. Vidí, jdi na místě. Jo, třeba se pod tím banánem skrývá něco lepšího než banán. Přesně. Děkuji. Krásný den. Mohl bych poprosit o váš Instagram. Přesně. Třeba zjistíte, že pod tím banánem je něco hezčího než banán. Tak jo. Vás sobě pozvu na kafe, mějte se krásně, dámy. Já jsem vypustil svůj vnitřní banán za sebe. Jdeme na další radu, jak zbalit holku. Tahle už bude fungovat, kámo. Páté místo. Gentleman. Na mě vyjde banán a na tebe gentleman. Gentlemanů je v dnešní době opravdu málo. To je pravda. Takže teďka se ze mě stane gentleman, kámo. Zkuste holce koupit kitku. V kufru máme. Kitku. Jdeme to zkusit, jestli tohle funguje. Mám pro tebe kitku. Myslíš, že bys se mnou šla na kávu? Chceš vzít za ruku tady po schodech, aby se jako neupadla, jako nebo takhle, chápeš? Asi dobrý. Že... Ale na kávu klidně můžem. Ještě jednu věc bych tě chtěl ukázat, jenom tady takhle trochu couvně. No, on tam teďka někdo zaparkoval, ale jakoby, myslím, že by se šel podívat, jako já tam mám takový auto nový, tak jako já si bys... Já spěchám. Promiň, já fakt nemám čas vůbec. Tak jo, to nevadí. Tak jo, měj se, čau. Mám tady pro tebe růže. Dáš mi na svůj Instagram. Hello there. Hej, to byl můj nápad. Já ho neznám. Sorry, hej, ty lidi dneska fakt jsou hrozný. Jo, teďka jsem si koupil jako nový auto, tak nechcete se podívat? No, jako my trošku spěcháme. Kam spěcháte? Pryč. Já vím, že nespěcháte. Pojďte za mnou. Tam jsou i růže nějak položené. No, vidíte to auto? Určitě se musíte poseknout, jak to zní, ale pojďte o kousek blíž. Jako neflexím, jo. Jako fakt nechcete se svíst do té vaňkovky? Vlastně ne. A nechtěli byste, jako, že třeba se mnou chodit, jako takhle. Jakože... Jo? Myslím. Jo? Tak já to řeknu mamce. Já taky dneska. Tak si tam mějte, no, je mi to líto samozřejmě. Určitě vám nabídnu, jako, že bych vás doprovodil teda po těch poschodech, ať jako nezakupnete, že jo? Být gentleman celkem dobře fungovalo, ale pořád se mi nepodařilo zbalit holku do toho auta. Čtvrté místo. Sebevědomí. Věříš si? Asi jo. Existují různé techniky, jak v sebe více věřit. To s pánem, tohle nepotřebujeme. Můžu vás zastavit? Nemůžu vás zastavit. Nemůžu. No, byl by hřích nezastavit tak pěkný holky jako vy. Byl by hřích nedat váš Instagram tak pěknému klukovi jako já. Sorry, nemáme. Mimochodem Tomáš, těšní. Ta kamera tam nahoře, to je tak. Možná. Vůbec nevím. Tomáš, těšní. Už vás tady mám. Koupil jsem si nový auto a nevím, jestli svítí a světla. Můžeme? Teda samozřejmě pokud nespěcháte, jo? Zazadu, jestli můžu poprosit? Svítí? Nechcete svést? Je to krásný den, slyším. Jdeme se podívat na další radu. Třetí místo. Buďte zajímaví. Dívky mají rády muže, kteří mají zajímavé životy a kteří mají rádi zajímavé věci. Nevím, jak budu zajímavý. Něco si vymyslím, že jsem zajímavý. Chceš mi se hezká, dáš na svůj Instagram? Můžu, ale já mám kluka. Ok, no, máš tam follow, tak zatím čau. Co děláš ráda? Momentálně pracuju. Tak kde? V pekárně. Kuchyň je spousta. Já dělám hobby horsing. Potom, jako jestli znáš prostě atletiku a takhle. To znám, no. Oni tam teďka přidali nedávno jako pospátku, že to běžíš prostě. Já jsem tom vyhrál mistrovství České republiky. Ještě jogu jako dělám občas. Tak jako jo, jestli bys nechtěla... Jo, trošku spěcháme. Fakt? Jo. Fakt jako nechtěla bys třeba někam zajít teďka, ne? Jsem pořád v práci. Tak jo, tak čau. Kdo se dívá na takovéhle videa reálně? Druhé místo. Její kamarádky. Je to polovina úspěchu, kámo, když se zalíbíš její kamarádka. To už je top 2, to už je druhý nejlepší typ. Holky si mezi sebou často radí, kdo je dobrý a kdo zase ne. A samozřejmě důkladně vše probírají. Musíš dát dojem, kámo, i na její kamarádku. Jako já zbalím obě. Jako to je myšlený, že jo? Já nevím. Asi jo, hala, asi jo. Musel jsem přijít a zeptat se tě na Instagram, protože jsi strašně pěkná. Ona má kluka, ale. Ale no tak. Jo, nedivím se. Má kluka, prej, má kluka. Už uběhl v podstatě celý den, teďka už bude noc, takže já doufám, že ještě před nocí se nám podaří najít nějakou holku. Jdeme se podívat na poslední radu, tohle už fakt musí fungovat, jinak se asi zblázním. První místo, buďte sami sebou. Tak jo, tak tohle to půjde. Jen pokud budete sami sebou a na nic si nehrát, tak máte daleko větší šanci, že se váš vztah udrží. Hele, pokud to nevíde, tak prostě nejsme dostatečně dobří na to, abychom měli holku, to je pravda. Čau, hele, líbíš se mi, já jsem si chtěl, že jsem na Instagram. Já jsem Dana. Ty, čau, dáš mi na svůj Instagram? Nedám. Co? Ne, jsem zadaná. Nemůžu. Tak jo, tak se měj, čau. Čau. Čau, hele, hrozně si ho líbíš, tak jsi si ho zeptat, jestli mi dáš Instagram. Jo. A nechtěla bys teďka zajít to na kafe třeba? Teďka nemůžu. Teďka nemůžete, jo? Teďka. Tak jo, hezký, čau. Rip.
jsem se chtěl zeptat, jestli bys nechtěla na kávu nebo někam. No, tak jako asi nevím, no, ale. Tak dáš věc na své aspoň Instagram. No. Šla bys teďka? Máš teďka čas? No, jako nevím, no. Stejně půjdu zakukávat teďka. Jo. OK, tak jo, čau, čau. Nechtěla bys teda někam zajít? No, jako může, mám asi čas. No, počkej, já jsem úplně gara. Tak běž z druhé strany. Půjdu do Vaňkovky. Jo. Okay. Jo. A co ty jinak jako děláš v volném čase? Já? Ale chodím do gymu, teďka jsem začal chodit na box a dneska budu s kámošema tady, co máš ráda za kávu? Ráda a tečko, OK, tak já jsem s tebou. No a teďka jako s kámošema děláme různý srandy, teďka budem to, teďka budem přecházet Českou republiku celou jen tak pro srandu. Tak to se jako v podstatě nemůžete. My se spíš tou zábavou zabijeme. Tak jo, už jsme tady, dáme si to kafíčko, jak jsme říkali. Vývar, vývar, došel!